Ahoj, vítáme vás na našem Patreon účtu. Možná jste si všimli, že jsme si založili Patreonový profil a je to z toho důvodu, že se snažíme naše videa posouvat někam dál, snažíme se je pořád zlepšovat, prodlužujeme dílku, ty videa z původních pár minut jsou dneska na bezmála 20, někdy i 30 minutách a proto potřebujeme tvoji podporu. Tak, na Patreonu nás můžete podpořit, ale nemusíte to dělat úplně jenom z nezištných důvodů. Na Patreonu získáte různé výhody, čekají vás tam bonusová videa a další insiderský obsah. Budete mít přístup na náš facebookový profil, kde si budete moct hlasovat o tom, co budeme natáčet, budete uvedený v titulkách u dílů, budete uvedený na tom facebookovém profilu jako naši patroni. A samozřejmě, čím víc přispějete, tím víc výhod budete mít, takže se budete moct účastnit natáčení, dostanete nějaký merch od nás a další věci. Takže my vám chceme dopředu poděkovat. Samozřejmě musíme taky říct, že to nic není na tom, že pondělní videa zůstanou volně přístupná a můžete si je pustit, ať už nás podpoříte nebo ne. Ale myslím si, že jsme připravili spoustu zajímavých důvodů pro to, abyste nám na Patreonu přispěli a těšíme se na spolupráci, na tu komunitu, která nás čeká a vůbec na světlé zítřky. Tak jo, mějte se krásně a přispějte nám. Díky. Díky. Ahoj.